jsme na pláži a koupili jsme si kokosy. Myslím si, že tenhle komentář je úplně nejlepší. Tak to je super začátek. Jsme, svůj kokos. Jsme na pláži a koupili jsme macek. Si kokosy. Macek, jo? A dobrý? Výborný. A ty máš ráda banány? Ty budou kokosy. Radši čokoládu. Ty radši čokoládu. No, takhle vypadá čumák. V Malajzi ho měli úplně nejhorší teda. Ten se opravdu nedal použít. To bylo strašný. To je pravda. Tak, já tam dojdu. Dojdi tam, natoč pláž. A budu. Takže tady jsme na Unavata Beach. Unavata má Beach, teda jsem chtěla říct. Takhle to tady máme. Jako není to taková hit paráda, jako byla ta Mirisa Beach předtím. A tak je to OK, ta voda je hezká, je čistá. To je akorát takovýhle sráz, no. Já toho to nesnáším. Když se jde takhle dolů do té vody. Ale jinak jako krásná barva, krásná voda. Říkám. A ta Mirisa byla taková víc exotická, no. Ale hezký je to. Neříkám. Ne, že ne, jako dá se, jo. Co takhle tady vypadá? A my se jdeme koupat. Já jsme úplně vyřízený. Jsme dneska na výletě. My jsme se vrátili úplně hotový, spařený. A už jdeme do vody. Takže takhle krásně to tady máme. Teď nevím, kam jsem si dala boty. Je tamhle. Jo. To je pěkný.